Strana 8, cvičení 2b, přečteme si zadání. Narýsujte tupý úhel ABC a vyznačte body. Bod T náleží úhlu ABC a bod N, který nenáleží úhlu ABC. Tak náčrtek, narýsujte tupý úhel, takže pozor, ne jako... Zobák ptáka ne jako list papíru úhel, ale tupý úhel. Takže takhle. Toto je tupý úhel, jak ho pojmenuji. Vrchol je uprostřed, takže A, B, C. Takže tupý úhel ABC. Vyznačte bod T, který náleží, takže to musí být někde tady uvnitř a nebo na rameni. Ne, na rameni toho úhlu, jo? Takže to je bod T, tam může ležet klidně také. A bod N, který neleží, takže to musí být vně. Takže bod N takhle vně toho úhlu. Tak mám představu, můžu se pustit do konstrukce. Takže pravítko narýsuji, Přímou čáru a teďka ten tupý úhel. Takže to asi udělám takhle. Tupý úhel je větší než pravý, takže pravý je takhle, takže musí být větší. Tak, takhle narysuji, tak pravítko dám pryč, obloučkem i hned označím ten úhel, tak u vrcholu, úhlu tady, tady ten průsečík, to je bod B, bod. A, takže polopřímka BA tvoří jedno rameno úhlu, polopřímka B, C tvoří druhé rameno úhlu a teď ty body, které náleží, takže někde uvnitř, ale opakuji, že klidně bod T může ležet na rameni. To může být vaše volba. No a bod N někde vně toho úhlu, mimo ten úhel zápis. Takže narýsovali jsme úhel A, B, C. Dále jsme narýsovali bod T, který leží, nebo náleží, takhle náleží úhlu A, B, C. A ještě jsme narýsovali bod N, který naopak nenáleží. Úhlu A, B, C. No a opět ze zvědavosti řešení. Tak tady to vyřešili. Třeba takhle. Tak fajn, to bylo cvičení 2B. No a na další cvičení 2C se můžete těšit na následujícím videu.